Že opat se přidávkoval, jo? 45 minut zpět to nitkla. A co se stalo? Benga na streamu přidávkovaných Sanexem sanitka obrala. Fakt? Tak pičovina, já jsem to viděl na Instagramu storíčka od něj, však tam dal něco 20 000 korun, že dá někomu z nějaký klipy, co kecáš, kámo. No víš co? Teď je tady 20 lidí, tak budu mluvit seriózně, jo? Ono na Opatovi prostě jde vidět, že něco bere, chápeš? Jako na mě jde vidět, že chlastám, že jo? Jak jsem nateklej a lidi ví, znají mě, že jsem alkoholik a že chlastám, tak na něm prostě jde vidět, že něco bere, rozumíš? Že není čistý. No. To prostě lidi poznají, víš co? Nebral nic. Že teď tady někdo napsal, že se předávkoval, kámo. A co tam hovořil, ban na 100%, rozlišil se s Kio, dal piva a Xanaxi. No, ono to s tou Kio, furt to tam vřelo, že jo. Už nejednou, už by měli mezi sebou nějaké neschody. Měsíc byl čistý. A teď jsem sjel, jo? Až po rozchodu dneska si dal. Byl se Zlatorcem a tak to začalo. Jo, tak ten Zlatorc si povkola, on něco bere, že jo? No my jsme teď taky furt dělali píčoviny, že jo, Zippy Starmane, my jsme teď byli každý den na hovna, nebo ne, že na hovna, ale byl jsem prostě v delíriu, asi tak 2 týdny, kámo. No naštěstí za 10 dní už jedeme do Vietnamu. A Grelius, všichni se na to dívali. A co se tam děje? Je tam prostě světej Dan, jo? Nebo teda ne, že světej opilej, jo? No, tyhle ty VIP streamy, ale ti vydělají úplně hovno s 30 lidma, že jo, ale co máš dělat, no. Stejně mi za hodinu končí data. A hotel. Takže pak to zapnu z mekáče. Už ho zobrala sanitka. Koho zobrala sanitka? A Greliuse prej. Já nevím. Prej Agrelius, se ožral prej a už vezla ho záchranka nebo co, já nevím, kámo. Vtipný to není, nevím. Co se to děje? Ale nie, Vojta, do piče, opat. Jo, ale ty jsi mi vůbec nic neřekl, kámo, chápeš? Ty jsi mi řekl, že opat se předávkoval, ožral se a buď ty píše, že se neožral, no tak tady se nepředávkoval, no tak já nevím. Tak proč ho odvezla sanitka? Se mu udělalo zlé, nebo já nevím, asi jo? Jo, slíbilo se mi, prosím tě, já tady musím dát unban více lidem, jo, já tady musím dát unbany jako více lidem teď. Asi ještě Ocáskovi a tak, minimálně tak 30 lidem zase, protože mi psali na Instagram. A já jsem se teď zase probudil ze zimního spánku 2denního, kámo, tak počkej. Já jsem včera a dnešek celý prospal. Já nenapsal, že se nepředávkoval, ale že předtím byl dlouho čistý. Ty si říkal, že když vidíš opata, že vidíš, že vypadá světě. No prostě
Nevím, no. Ne, to je blbost, já jsem řekl, že to je jak když vidíš člověka, co chlastá pravidelně. Prostě vidíš, a i když teda nechlastá, prostě vidíš nějaký změny v obličeji a tak, třeba zuby, že jo, prostě schnilý a tak, že jo. A nevím, to je jedno. Už máš nový triko, jo? Jo, mám. Jo, Jirko si opata odvezli do blázince ve sbíracích gazajce. Tak to je hustý. Já se tomu nechci smát, protože to není vtipný. Asi jenom říkám, že tohleto po alkoholu se ti asi stát nemůže. Po alkoholu maximálně se popereš, anebo usneš někde, nebo tě pokradou, ale ty bys si se choval jak blázen. No, a to si tady dám tu útku. Se mi to tady chladí už 3 dny. Ale hned, potom si to dáme, za hodinu mám ještě čekat. Teď si jdu koupit jídlo. Čau, lolku. Teď si jdu koupit jídlo do 7-Eleven, půjdeme sem na hotel, tady se najíme, umeju se a vyrážíme do Mekáče. No, já se první najím, no. To se první udělám. Se první najíme. A vždyť si měl schýzy, že tě chtějí zabít v Hanoji, ne? Po chlastu. Jo, tohle je, ale to přece není na svírací gazajku, kámo, když pak jdeš na hotel a vyspíš se z toho. Ty seš venku choval pod schodištěm, pak. Co? Králi čuráku, nechceš mi poslat pade na Revolut, abych si mohl koupit data? Ne, díky. A ti musím dát ten unban a musím ho dát všem. Víš co, víš, kdo mi psal, Ocásek mi zase psal, že jsem zase tady zabanoval tak 30 lidí, kámo. To by to nějakýho moderátora.